Vítejte při poslechu podcastových rozhovorů VIP osobnosti Alky Hájkové. Já ve studiu Českého rozhlasu vítám posluchače a zároveň mého hosta. Jehož přítomnost potěší nejvíce milovníky lahodného moku. Budeme si povídat o pivu, a to s panem Jaklem. A já jsem strašně ráda, že přišel. Děkuju, že jste dorazil a moc se těším na to, co nám všechno povíte. Já moc děkuji za pozvání. Přeju hezký den a hlavně zdravím posluchače. Přeju jim, aby se nenudili. Vy dlouhá léta spolupracujete s prezidentem Václavem Klausem, ale jste také muzikant a především velký fanda piva. Jak vznikly tyto dvě lásky, pivo a muzika? No, tak s muzikou jsem se asi narodil, mám pocit, a to dokonce i s tou muzikou big beatovou nebo rockovou. Já jsem nejmladším ze 4 bratrů a zatímco mí vrstevníci, mě teda 60, aby si udělali obrázek posluchači, který mě nevědějí, zatímco mí vrstevníci přicházeli k téhletý muzice spíš jako teenageři, tak já jsem to měl místo kočka leze dírou, protože poprvé v big beatové zkušebně jsem byl, když mi bylo 5. No, musím říct, že jsem si myslel, že mi to zabije. No, nezabilo. Možná mě to posílilo, ale už mi to zůstalo a pro mě to je prostě přirozený jazyk, ve kterým přemýšlím, ve kterým já vidím nějaký estetično a skrz tu muziku koukám i na svět, na zvuky, vůně, barvy kolem sebe. Je to prostě něco mě vlastní, ať už zrovna hraju nebo nehraju. Nemusím nutně každý den poslouchat všechno možný. Prostě ta muzika už je jednou uvnitř a pro vždycky. Ale jste říkala 2 vášně, pivo. No, tak já už dejme tomu, od nějaké té puberty určitě jsem nepatřil mezi nějaké rozmazlené snoby a takže jediná volba, kam zajít s kamarády podobného typu, bylo samozřejmě na pivo. A měl jsem rád pivo a pivní společnost pro tu soudržnost. Je to fakt něco jiného, než když se s někým domluvíte na rande, na schůzku a teď prostě si o něčem povídáte. Chodit na pivo je něco společensky, úplně pocitově úplně jiného. Prostě přijdete někam a nikdo vás nenutí něco probírat, rozebírat. Můžete jen tak sedět a čumět a vychutnávat si atmosféru, nebo přemýšlet, nebo poslouchat, jak se baví vedle vás a pak po případě se přidat k hovoru. Je to prostě trošku jiná civilizace, jiná kultura. Pivo mě ale velmi brzo začalo zajímat i jinak. Já musím říct, že když jsem přišel na školu koncem 70. let, tak já jsem skripta svojí vlastní školy nikdy v životě neotevřel. Ale za to někteří mý kamarádi, s kterými jsem se právě poznal různě po hospodách, studovali například chemicko-technologickou školu a obor kvasných technologií, tak ty mi občas půjčili skripta svoje a to mě zaujalo mnohem víc než vlastní obor. Ale na to, abych se nějak pivem zabýval víc, tak to musela ještě uběhnout velmi dlouhá doba. Na začátku 90. let jsem byl osloven jedním nakladatelem, abych udělal nějakou knížku takového encyklopedického rázu. Nakonec se na vydání nenašly peníze, ale já jsem se při sbírání materiálu na tu knížku lecos přiučil a pak hlavně jsem vtrhla obrovskou vlnou, jako ve spoustě jiných oborech, po otevření naší země všemu možnému, tak jsem vtrhla ta rozmanitá kultura celého pivního světa. Ta je určovaná posledních asi 40 let, hlavně tím, co se děje v Americe, kde právě vzniknul ten ohromný boom mikropivovarů, který pak začaly vznikat po celém světě a i u nás. A to sebou přineslo zajímavý, nový, netradiční, anebo taky staronový pivní světy.
A tomu já jsem opravdu propadl. No a když už jsem si to takhle užíval, a když jsem tomu takhle propadl, tak mi najednou začalo být líto, že velká část české veřejnosti pořád na tu pivní kulturu kouká jako dost z patra, dost z vrchu. A snažil jsem se co nejvíce podílet na tom, abych přesvědčil lidi o tom, že pivo není žádný podřadný, obyčejný nápoj. Že to je ušlechtilej nápoj, sofistikovaný, že nabízí obrovskou škálu, obrovskou pestrost pivních stylů, chutí, vůní, prožitků, všeho možného, že se taky ohromně bouřlivě vyvíjí a že si zaslouží prestiž. My o sobě tvrdíme, že jsme pivní národ, ano. Ale když se řekne pivář a hospoda a pivo, tak se každý druhý ošklíbne a představí si pod tím nějaké opilce, nějaké burany, tak to já musím říct, že ta pivní kultura je mnohem zajímavější a pestřejší a jsou v ní zastoupeny, jak já bych řekl, trabanty anebo oprejskané fiátky, tak v pivní kultuře jsou Rolls Royce a Porsche a Cadillacy a Bentley a já nevím co všechno. Prostě ten pivní svět je obrovsky bohatý a tak jsem se začal pivem a pivní osvětou zabývat víc. Začal jsem dělat různé přednášky, degustace. Založil jsem degustační společnost, ta se jmenuje První pivní extraliga. Degustuje hlavně ležáky na českém pivním trhu. Začal jsem o pivu psát a pak přišel krůček k tomu činu, který jsem udělal právě teď v posledních týdnech. K tomu se dostaneme určitě. Já ještě, kdybyste mi krátce třeba jenom odpověděl na tu otázku, vy víte o pivu velmi mnoho. A zajímal jste se někdy také o to, které významné osobnosti holdují tomuto moku? No to upřímně řečeno ani moc ne. To vlastně ani moc ne. Já vím, že z amerických prezidentů nejvíc byl na pivo zaměřený z těch novodobých zrovna Barack Obama, který jinak teda moc mezi moje oblíbence nepatřil, ale má rád Big Beat a blues a kvalitní piva taky, tak to má u mě 2 malý plus. Ale jinak to jsem se fakt nikdy nezajímal. Vy už jste tady zmínil své kulatiny loňského roku. Za pár dní oslavíte další rok, přesně 17. prosince, jestli se nepletu. No jo, maminka mě přinesla mým 3 starším bratrům domů a položila pod vánoční stromeček. No, tak teď si vemte, že dostali takovýhle dáreček. Nevím, co tomu říkali. Dlouholetý dáreček. Co tomu říkají dneska. A vy jste si sám nadělil sám nevšední dárek a tu knížku, která se jmenuje Pivař a blondýna. O čem pojednává? No, právě ta knížka Pivař a blondýna je takovým jedním z mých pokusů přiblížit ten svět, pivní svět a pivní rozmanitosti, barevnosti, pestrosti i lidem, který zatím na ten pivní svět nakukujou spíš s nedůvěrou, zvenčí, možná i se směsící obav a opovržení. A k tomuto projektu jsem se dal dohromady s autorkou Danielou Kovářovou, což je známá přední česká advokátka, mimo jiné je taky prezidentkou Unie rodinných advokátů, je taky spisovatelkou, píše kromě odborné literatury taky beletrii a vlastně jsme se začali o pivu bavit téměř přesně před rokem, kdy o něm nevěděla vůbec nic. A musím říct, že její zaujetí pro tenhle ten nový obor bylo tak spontánní a tak opravdový. Já musím říct, že ona mě už dávno k žádné výuce pivní nepotřebuje, jde si svojí cestou, hledá si svoje pivní radosti a zabývá se pivem sama o sobě. A já si myslím, že ten její příklad může být návodný i pro další lidi, kteří si řeknou, no tak i člověk, který
třeba ještě před rokem se koukal na pivo podobně jako my, trošku s odstupem, tak najednou je do něj ponořený a pivo si fotí a předvádí se s ním na různých těch sítích a baví se jím a píše o něm fejetony. Tak proto tahle knížka je napsaná společně s ním, proto se taky jmenuje Pivař a blondýna. Pro jistotu teda pivař, to jsem teda já, blondýna je ona teda. A je to teda takový vztah někoho, kdo do toho pivního světa zaučuje nějakého nového žáka, novou oběť, novou dušičku do hrníčku. A je to znamená, že se nemusí čtenáři bát, že tam najdou nějaké tuny těžko přelouskatelné odborné literatury. Nějaké odborné literatury, nějakých textů k louskání. Je tam trošku taková uchutnávka, tak malé exkurze do té pivní problematiky, ale to je jenom k tomu, aby ten čtenář, aby trošku tak zjistil, že to pivo zase taková sranda není. Ale spíš je to vystavovaná ta knížka tak jako určitý dialog, kdy jeden zvědavej se snaží opravdu celkem upřímně do toho světa nakouknout a chce mu porozumět a chce si ho užít. A pro mě největším poselstvím té knížky je, že a možná to neplatí jenom o pivu, ono to platí asi i o jiných věcech, ale zůstanu teď u toho piva, že není o pivu nutný toho Bůh ví kolik vědět, ale myslím, že je nutný, potřebný a vhodný umět si ho užít. Že to přispěje k bohatosti života a já bych byl rád, kdyby ta knížka Pivař a blondýna přiblížila ten zajímavý a krásný svět dalším lidem. My nebudeme prozrazovat, co vše v té knížce je, protože ať si čtenáři sami přečtou, ale tu bavíme se o Vánocích, bavíme se o pivu. Čekají nás Vánoce za pár dní. Někteří zůstanou u tradičního štědrovečerního kapra a bramborového salátu. Řekněte, jaký druh piva se k němu hodí? No, to je já samozřejmě budu mít kapra a štědrovečerní salát, ale až večer jinak. Teda přes den už asi 50 let vždycky na Štědrý den hladovým a čekám na to zlaté prasátko, který každý rok vidím samozřejmě. Vždycky někde v někom, nevím, nechci říkat. Ale v té knížce, když už jste to nakousla, tam je kapitola, která je věnovaná takzvanému párování, to znamená, co ke kterému pivu se hodí za jídlo a co za jídlo k pivu. Jedna z vět, kterou jsem kdysi někdy před 20-30 lety o pivu řekl, že ne všechno se hodí k pivu, ale pivo se hodí ke všemu. A tam v té pasáži v oné knížce je, že je třeba hledat překvapivé kombinace. Ne, co člověk intuitivně si řekne, tak jako sladké pivo k sladkému jídlu, hořké pivo k hořkému, nakyslé k nakyslému. Já tvrdím úplný opak a proto k rybě ku podivu nedoporučuju piva lehká, ale naopak spíš často portry, stouty, piva hutnější právě na vyrovnání té rovnováhy. Mimochodem teda mě je líto, že tady sebou tu knížku nemám, jednak bych vám s radostí věnoval a aspoň ukázal, ale ona teprve zrovna myslím, že v těchto hodinách se zrovna rozváží po knihkupectvích, takže fyzicky ještě fakt nemám, ani si mi sám neviděl a myslím, že k prodeji bude od zítřka. Tak, já si myslím, že se máme nejenom na co těšit, ale každá knížka si bývá zpravidla pokřtěna. Jaký uvedete do světa vy? No, upřímně řečeno, já jsem radši, když se křtí děti, což už se moc dneska nedělá. Dneska už se křtí jenom CDčka a knížky, takže tahle knížka nebude pokřtěna, ona bude naražená jako správné pivo. A musím říct, že naražená bude hned na 4krát. Ve stejný den, ve čtvrtek 10. prosince, proběhnou 4 narážecí akce, všechny v Praze, ale i tak to bude velký frmol, všechny spojené s autogramiádou. Ve 3 hodiny odpoledne to bude v pivotéce Pivní mozaika v Karlíně,
potom 16:30 v belgické pivnici Kvak, to je na Smíchově, na Knížecí, v 18 hodin pak první pivní tramvaj, to je na Spořilově, a v 19:30 v pivním baru Magistr Kelly, to je na Folimance. A kdokoliv tam přijde, tak nejenom, že ke koupené knížce samozřejmě dostane podpisy autorů, ale i nějaký malý pivní dárek. Tak to je krásné přivítání do světa. Já vám, pane Jakle, nejenom děkuju za to, že jste přišel, ale přeju vám i vaší knížce hodně úspěchů čtenářů a děkuju, že jste přijal mé pozvání. A ráda bych jenom pro naše posluchače připomněla, že pro milovníky a znalce piva tu máme soutěž o tuto knihu, kterou můžete sledovat ode dneška na našich stránkách magazínu viposobnosti.cz. Děkuji, že jste přišel. Já moc děkuji za pozvání a všichni posluchači, zkuste to s tím pivem, dejte mu šanci a ono vás odmění zážitkem. Děkuji a krásné Vánoce. Já vám děkuji taky.